17+1, Nardorum Dynamo odstartováno, tady už nám to trošku poletí, máme tady první lavici, no a krásně se nám to tam mylí, tady už bude na co koukat, Schmidt Jakub je na třetím místě, Radla Šerobau na místě čtvrtým, jak to vypadá na čele, tam to už vypadá skoro profízdá. Takže to je 66-95, takže 66, Matěj Chalupný, BMX Bylina, Petr Šimunek na místě druhým, Petr Šimunek OK tým. No a už se nám to hodně rozházelo, takže to jede, jak jsme říkali dříve, jako v závodu míru. Matěj Chalupný s velkým přehledem na místě prvním, na druhém místě 95, Petr Šimunek, 242 Kuba Schmidt,